Dobrý den, dámy a pánové. Je tu další diktát k učebnici Česky krok za krokem 2 a dnešní téma bude z lekce 18 móda a oblečení. Takže pravděpodobně trošku lehčí, než to bylo minulé ekonomika. Znáte už postup našich diktátů, samozřejmě musíte poslouchat a psát rukou na papír a potom si můžete v prezentaci zkontrolovat, jestli jste to napsali správně a musíte u toho taky číst nahlas. Jestli potřebujete, video si zastavíte, zpomalíte a nebo zrychlíte. Jestli se vám moje videa líbí, tak se přidejte do mé skupiny na Telegramu Čeština pro cizince alias I Learn Czech, nebo mě prosím podpořte na www.patreon.com/ilearnczech a staňte se mými patrony, a nebo se můžete stát tady na YouTube členy mého kanálu Learn Czech Online. Takže neváhejte. A teď už papír, tužku nebo pero, nastražit uši a psát. Je to opět 10 vět. 1. Žena na fotografii má na sobě dlouhé společenské šaty s hlubokým výstřihem. Žena na fotografii má na sobě dlouhé společenské šaty s hlubokým výstřihem. Žena na fotografii má na sobě dlouhé společenské šaty s hlubokým výstřihem. 2. Nerada nosím přiléhavé halenky se špičatým límečkem a dlouhými rukávy. Nerada nosím přiléhavé halenky se špičatým límečkem a dlouhými rukávy. Nerada nosím přiléhavé halenky se špičatým límečkem a dlouhými rukávy. 3. Vzal si na sebe půjčený oblek, ale nohavice byly krátké a pas příliš široký. Vzal si na sebe půjčený oblek, ale nohavice byly krátké a pas příliš široký. Vzal si na sebe půjčený oblek, ale nohavice byly krátké a pas příliš široký. Můj styl je asi ležérní, protože obvykle chodím ve volných květovaných šatech. Můj styl je asi ležérní, protože obvykle
chodím ve volných, květovaných šatech. Můj styl je asi ležérní, protože obvykle chodím ve volných květovaných šatech. 5. Stala se jednou z nejvýznamnějších módních návrhářek dnešní doby. Stala se jednou z nejvýznamnějších módních návrhářek dnešní doby. Stala se jednou z nejvýznamnějších módních návrhářek dnešní doby. 6. Na Libanonu ji okouzlila zdejší příroda, kultivovanost a jazyková vybavenost obyvatel. Na Libanonu ji okouzlila zdejší příroda, kultivovanost a jazyková vybavenost obyvatel. Na Libanonu ji okouzlila zdejší příroda, kultivovanost a jazyková vybavenost obyvatel. 7. V době, kdy založila svůj vlastní salon, v zemi zuřila občanská válka. V době, kdy založila svůj vlastní salon, v zemi zuřila občanská válka. V době, kdy založila svůj vlastní salon, v zemi zuřila občanská válka. 8. Mezi její klientky patří náročné zákaznice, které chtějí zářit a být obdivované. Mezi její klientky patří náročné zákaznice, které chtějí zářit a být obdivované. Mezi její klientky patří náročné zákaznice, které chtějí zářit a být obdivované. 9. Jestli je ti horko, rozepni si ten svetr nebo si ho úplně sundej. Jestli je ti horko,
rozepni si, ten svetr, nebo si ho úplně sundej. Jestli je ti horko, rozepni si ten svetr, nebo si ho úplně sundej. 10. Češi si při příchodu do bytu automaticky sundávají boty a přezouvají se do bačkor. Češi si při příchodu do bytu automaticky sundávají boty a přezouvají se do bačkor. Češi si při příchodu do bytu automaticky sundávají boty a přezouvají se do bačkor. Tak jdeme na to? Podíváme se, jak jste to napsali správně. A nezapomeňte číst nahlas. Žena na fotografii má na sobě dlouhé společenské šaty s hlubokým výstřihem. Nerada nosím přiléhavé halenky se špičatým límečkem a dlouhými rukávy. Vzal si na sebe půjčený oblek, ale nohavice byly krátké a pas příliš široký. Můj styl je asi ležérní, protože obvykle chodím ve volných květovaných šatech. Stala se jednou z nejvýznamnějších módních návrhářek dnešní doby. Na Libanonu ji okouzlila zdejší příroda, kultivovanost a jazyková vybavenost obyvatel. V době, kdy založila svůj vlastní salón, v zemi zuřila občanská válka. Mezi její klientky patří náročné zákaznice, které chtějí zářit a být obdivované. Jestli je ti horko, rozepni si ten svetr nebo si ho úplně sundej. Češi si při příchodu do bytu automaticky sundávají boty a přezouvají se do bačkor. Máte to za sebou a můžete mi napsat do komentářů, jak vám to šlo, ale můžete mi také napsat něco o svém stylu oblékání a co vy a módní trendy. Mějte se krásně, nashledanou.